Navštívte modernú storočnú drevenicu. Ono to tady vyhořelo v roce 93 a my jsme, protože nám bylo líto tý stodoly, tak jsme vlastně na stoletých základech postavili novou roubenku. So špeciálnymi vychytávkami. Aby jsme se nemuseli tahat s taškama přes celý dům, když přijedeme, tak jsme se tady udělali takový malej výtah. Na chalupe v neděli o 16:50 na Jojke.